Dobrý den, milí i folklorní posluchači. Dnešní písnička nás zavede až na nejseverovýchodnější cíp naší země, do kraje Těšínských Beskyd, a zaspívají ji sestry Žabkovy. Toto mimořádné sourozenecké pěvecké kvarteto, které má v historii naší folklorní scény paralelu snad jen u bratrské čtveřice strážnických můčků, tvořila Anna, ročník 1940, Marta, 1942, Ludmila, narozená 1943 a Marie, narozená 1944. Ta se odstěhovala na Slovensko, proto později se stejným nadšením a úspěchem zpívali jen ve třech. Pěvecké nadání zdědili sestry Žabkovy po babičce Aně a otci vynikajícímu zpěvákovi a skladateli lidových písní a her Otto Žabkovi. Jejich jediným a původním dramaturgem byl manžel jedné z nich, etnomuzikolog doktor Jaromír Gelnár, který je objevil pro Strážnici v roce 1959. Následovala spolupráce s muzikami souborů Slezan, Javorový, s Gajdoši Pavlem či Vladkem Zogatovými, souborem Dombrovan, muzikou Frisch a především s ostravským technikem, který Žabky, jak je nazývají jejich přátelé, doprovodí také v následujícím snímku z roku 1974. Goralskou z Těšínska podle mého okýnečka upravil Jan Rokita, zpívají sestry Žabkovy. Ať se vám hezky poslouchá. Podle mého okýnečka, podle mého okýnečka, vyrosla mi jabunečka, vyrosla mi jabunečka, vyrosla mi jabunečka. Jelušinko zakvítala, jelušinko zakvítala, červěňušky jabka měla, červěňušky jabka měla, červěňušky jabka měla. Kdo mi beče jabka s rybou, když se můj milý pohnivou, když se můj milý pohnivou, když se můj milý pohnivou. Pohnivou se nevím o co, pohnivou se nevím o co, chodím ku nám, nevím po co, chodím ku nám, nevím po co, chodím ku nám, nevím po co. Počkej, synku, až urosnem, počkej, synku, až urosnem, počkej, synku, až urosnem. Anna Buroňová, Marta Gelnarová, Ludmila Žabková a Marie Klingová, tedy sestry Žabkovy, zpívaly písničky ze svého rodného kraje skoro půl století. Dnes se jejich zpěvem můžeme těšit z desítek rozhlasových nahrávek, mezi něž patřila i ta dnešní milostná taneční z Těšínského Slezska z roku 1974, ve které je doprovodil ostravský technik. Notový zápis písničky i všechny předchozí epizody našeho i folklorního zpěvníku najdete na www.ifolklor.cz. Pokud vás náš mini podcast zaujal, můžete jej ve své oblíbené aplikaci odebírat pravidelně. Nový díl vychází každé úterý. Pěkné dny, nejlépe s lidovou písničkou Nartech vám vinčuje a naslyšenou se těší Magdalena Můčková.